Ahoj, ahoj. Už je to nějaký pátek, co jsme naposledy natočili video. A bohužel jsme mezi tím stěhovali trošku prostory a bylo trošku jiné práce někde jinde. Každopádně, abyste si nemysleli, že jsme úplně zanevřeli na Mentors, máme tady pro vás takový rychlý cvičení, kde si spolu probereme COUNTIF a SUMIF a vlastně na konci si i ukážeme, jak to efektivně dělat pomocí kontingenčních tabulek, ale kdyby náhodou jste teda byly situace, že kontingenčky nechcete používat nebo nemůžete, tak vám vlastně tady ukážeme jenom způsob, jak to dělat trošku jinak. Tak jo, zase jedno pro přihnutí. Ahoj, já jsem Štěpán a vítám vás tady u nás na Mentors. Tak jo, máme nějaký dataset, kde máme prodeje různých produktů, převážně elektroniky. Samozřejmě tyhle data jsou námi trošku vygenerovaná, vymyšlená, nemusíte se bát, že to jsou tady e-maily reálných lidí, nebo aspoň doufáme, že ne, protože jsme to opravdu generovali. A každopádně tady jsem si připravil nějaké krátké zadání, bude to fakt hodně rychlé videjko, jenom teda v první řadě chceme zjistit počet faktur na zákazníka. Tak když tady máme ten seznam lidí, vlastně vidíme, že každý řádek je unikátní faktura, která obsahuje informace o tom, co se prodalo a za kolik. A když teda budeme chtít zjistit počet těch faktur na toho zákazníka, použijeme právě tu funkci COUNTIF. Respektive můžeme vejít i COUNTIFs, ale to si ukážeme potom později případně, jak to dělat jinak. Takže můžeme klidně si udělat nový list, dole jsem si klikl pravým, klikl jsem si na to plusko a udělal si nový list. A v první řadě potřebuji dostat ten seznam těch zákazníků. Možná někteří z vás máte starší verzi Excelu, takže tam to úplně nepůjde, ale pro ty z vás, kteří máte tu verzi novější, tak si vlastně i s těmahle dvouma funkcemi COUNTIF a SUMIF ukážeme ještě funkci Unique, která nám vlastně vyhodí jedinečné hodnoty z nějakého rozsahu. A nás konkrétně zajímá rozsah tady Client ID, abychom dostali unikátní data. Tomuhle se říká takzvaná dynamická funkce. Ona vždycky, když se bude měnit třeba nějak zdroj, nebo byste měli na to navázání třeba ověřování dat, tak vám ty data bude vyhazovat pokaždé jinak. Někdy v nějakých dalších videích si ukážeme, jak trošku lépe s tím pracovat. Každopádně, teď jsem se vyhodil ty unikátní zákazníky, možná bych si to chtěl teda ještě trošku seřadit, tak jenom před to Unique si dáme funkci Sort, a ta nám vlastně automaticky to řadí, stejně jako by se si to řadili od A do Z, případně od největšího po nejmenší, tak stačí jenom zase hodit před to Unique Sort a máme seznam všech zákazníků. Takže tady si můžeme dát třeba záhlaví Client ID a teďkom, co bychom možná chtěli, abychom trošku líp s tím pracovali, co bychom chtěli vidět, tak je jméno těch zákazníků konkrétních. Tady si to vyloženě budeme přes S vyhledávat. Takže já si tady vyhodím nahoru buňky a dám si tady, jelikož v tom našem datasetu je to rozděleno na client first name and client last name, takže křestní jméno a příjmení. Já si tady možná jenom to ještě přejmenu, ať se v tom líp pracuje. Tady dáme result třeba. Tak si nejdřív uděláme křestní jméno, a zase použijeme trošku jinou funkci, o které tohle video původně vůbec nebylo, ale i tak si ji ukážeme. A začneme teda tím jménem, takže dáme normálně přes S vyhledávací funkce, která nám hledá první výskyt dané věci v tom našem datasetu. Takže budeme hledat Client ID a hledáme vlastně rozsah sloupců D až E. A nás zajímá teda druhý sloupec a hledáme přesný křestní výskyt. Tím dostaneme křestní jméno, ale když já budu chtít vlastně si tady v tom jednom sloupci spojit jak křestní, tak jméno, tak příjmení, tak budeme potřebovat využít funkce concatenate, respektive teď je to zkrácená funkce concat v novém Excelu, ale vlastně ještě potřebujeme dostat k tomu příjmení. A jediné, co vlastně stačí udělat, je tuhle funkci, bychom si normálně, kdybychom nepracovali s tabulkou, kopírovali, ale
můžeme si ji okopírovat i tady. A vlastně, když ji tady celou vložím, tak jenom změním, že ten rozsah je od client ID až ne po client first name, což jenom pro zopakování by znamenalo, že ten rozsah je od sloupců D až E, ale my potřebujeme vlastně vědět i to příjmení, takže tam pouze přidáme to client first name, změníme na client last name. Tak. Si to tady jenom hodíme a můžeme vlastně jenom tady to přepsat na last name. A sloupec není druhý, ale už je třetí, hnedka ukážu proč. Jo, máme client ID v prvním sloupci, ve druhém sloupci máme first name a ve třetím sloupci máme jeho příjmení. Jo, a protože jsme změnili ten rozsah z sloupců D až E na D až F, tak potřebujeme taky změnit to vyhledávání, kde to hledáme, a my hledáme tohle ID v tomhle sloupci. Tady budeme hledat ten výskyt a vrací se nám vlastně zpátky to, co se nachází na stejném řádku ve třetím sloupci. Tím dostaneme i to příjmení. Tak a teď, jak to vlastně dát dohromady, tak vezmeme tu funkci a ji okopíruju a jenom vlastně jsou dvě možnosti, teda aspoň myslím, na to tady s váma zkusím. Měla by být možnost využít toho speciálního znaku AND, dát v uvozovkách mezeru, čím se nám vytvoří to, co je v uvozovkách, tak je bráno jako text. Tím se nám vytvoří ta mezera mezi křestním jménem a příjmením. Zase dáme AND a vložíme vlastně tu funkci. Teďkom chvilka napětí, jestli to takhle funguje. Funguje. Petr Gyňa, vidíme vlastně teďkom, že díky tomu, že jsme tu funkci spojili pomocí toho speciálního znaku, on to má nějaký název Excelu, já jsem to trošku zapomněl, tak pokud využijeme toho znaku AND a té mezery, tak to můžeme spojit takhle, nebo druhá varianta, a já si teda jen tu funkci tady s dovolením vyhodím ven, protože kdybych ní náhodou zapomněl, jaký bylo její znění. A vlastně celou tuhle funkci my zaobalíme do funkce concat, která, jak vidíte, zřetězí nám seznamy nebo oblast textových řetězců. A dělá to vlastně úplně to samé, co dělal ten, já nevím přesně, jak se tomu říká v tom Excelu, ale to AND, to Ačko, jenom s tím rozdílem, že tady to máme teda už ve funkci. Takže máme teda na prvním místě máme to křestní jméno, dáme středník, dáme opět jako druhý výskyt tu mezeru v uvozovkách a jako třetí výskyt tam teda okopírujeme tu funkci, co máme tady. Zavřeme a vidíte, že to funguje vlastně stejně. Takže teď jenom dvakrát poklepu tady na roh té buňky a samozřejmě se mi roztáhne ta funkce až dolů, až na 16633 ID. Tak, teď jdeme zpátky k tomu zadání, tady to byla taková příprava dat. Zjistit počet faktur na toho zákazníka. K tomuhle nám vlastně stačí využít té funkce COUNTIF, a jelikož v našem případě co jeden řádek to jedna faktura, tak se to vlastně můžeme ulehčit a zajímá nás pouze, kolikrát se tam vyskytne to client ID v tom celém souboru dat. Takže zase dáme tady teda počet faktur, jakožto záhlaví, a dáme funkci COUNTIF a nás teda zajímá oblast, to znamená oblast client ID celá. Jinak možná pro ty z vás, co neznají tenhle trik, tak když podržíte Ctrl+Shift a šipku dolů, Ctrl+Shift šipku dolů, já jsem mohl zmáčkl šipku doprava a pak doleva, tak vlastně tím si jdete dolů až na poslední výskyt v tom, v čem pracujete. Takže nás zajímá oblast client ID celá a jako kritérium my vlastně použijeme to client ID, který máme tady. Normálně bych ty funkce zamykal, ale to teď nebudeme se do toho pouštět, protože posouváme tu funkci pouze dolů, takže teď zamykat vlastně ani není potřeba. Tak, můžeme je zase roztáhnout a vidíme, že tady různí klienti mají různý počet faktur. Tak, teď můžeme udělat to samé, ale zajímá nás, kolik vlastně je konkrétně ta suma na těchto fakturách, kolik peněz
my vlastně vyděláváme, respektive kolik výnosů vyděláváme, protože samozřejmě rozdíl mezi výnosem a příjmem. Takže když dáme výnosy BKČ, tak dáme pro změnu ne count if, ale sum if. A budeme zase sčítat zase tu oblast, ale první, co tady vybíráme u sum if, kdybychom používali funkci sum ifs, tak první vybíráme oblast, kterou chceme sčítat, ale u toho sum if je to naopak, protože oni tam předpokládají, že často chcete sčítat například rovnou nějaká čísla podle nějakých kritérií, které se týkají toho daného čísla. Takže co my první musíme vybrat, je zase to samé jako předtím, vybrat ty client ID, že se tam musí rovnat tomu našemu client ID, co máme tady. Takže opět vybíráme tady client ID jako to kritérium, které budeme porovnávat. Takže zase vybírám celý rozsah, celý sloupec. Musí se to rovnat teda client ID a pro nás ten podstatný součet vlastně budou tady sale amount neboli ty výnosy. Tak. Pardon. Hnedka tady máme nějakou chybu. A vidíme, že já tím, jak jsem překlikával mezi těma listama, tak tady mám omylem dvakrát result, takže tady jenom smažu jednou ten název toho daného listu. A máme tam ty výnosy v korunách. Tady si můžu zase jenom dát měnu a roztáhneme to zase dolů. Tak. To bylo první a druhé. Koukám. Tady bylo druhé zadání, bylo zjistit fakturaci nejenom po zákazníkách, ale i po regionech. Takže teďkom jsme si tady udělali ten seznam po těch jednotlivých zákaznicích a teďkom si můžeme udělat vlastně seznam ještě po regionech. Takže já teďkom tady to možná to nechám a uděláme si funkci sum ifs, abychom se podívali po těch regionech, jak to vypadalo. Můžeme zase využít těch dynamických funkcí. Předtím jsme pomocí funkce unique tady vytáhli ty client ID. Teď vlastně využijeme znovu tu unique, abychom si vytáhli seznam těch regionů. A aby to bylo přehlednější, chceme mít ty regiony jako v záhlaví tady na úrovni těch výnosů. Takže já si tady dám nahoře, předepíšu výnosy po regionech. A ty regiony vlastně z toho seznamu dostanu zase pomocí funkce unique. Takže zase regiony, které máme ve sloupci client region. Takže zase můžeme to vytáhnout odsaď. Stejně jako předtím jsme to dělali, tak se seřadíme abecedně. Sort unique ten region. A teď, když to chci dostat do toho záhlaví, to znamená ze sloupce to dát do řádku, tak zase můžeme využít další funkce, a to je sice funkce transpozice. Takže jenom zase před to všechno napíšu transpozice a máme takhle vlastně teďkom v záhlaví ty všechny regiony pěkně seřazení. Tak a tady jsme používali funkci SUMIF, protože jsme měli pouze to jedno kritérium. Pokud těch kritérií ale víc, je potřeba využít funkce SUMIFs a jdeme na to, respektive teďkom tady mám ty výnosy, tak jenom ať využijeme nejenom COUNTIF, ale i COUNTIFs, tak si tady dáme ještě i počet faktur po regionech. Počet faktur po regionech a zákazníkovi. A tady budou výnosy po regionech a zákazníkovi. Tak, tady si můžu ty regiony jenom pokopírovat, ať to máme v obou dvou štacích. A nejdřív teda si ukážeme tu funkci COUNTIFs. Takže, když chceme počítat výskyt něčeho, co má více kritérií, tak jdeme teda počítat stejně jako předtím, v první řadě, že client ID, neboli nějaké unikátní číslo toho klienta, se nám rovná tady client ID, ale tady už bude potřeba zamykat tu danou buňku, protože my tu funkci chceme nejenom roztáhnout dolů, kde by tím pádem, že se nemění sloupec, tak bychom zamykat tu buňku nemuseli, ale jelikož budeme vlastně ji posouvat i doprava, tak je potřeba zapnout tady u nás sloupec.
což uděláme pomocí F4. Když to zamknu jednou, pokaždý se funkce bude odkazovat na tuhle buňku, nehledě na to, kam ji budu dávat. Když to zamknu ještě jednou, tak v případě, že bych tu funkci posouval pouze pořádku, tak to bude správně. Ale jelikož já to budu potřebovat zamknout po sloupcích, protože to kritérium je v jednom řádku, ale v jednom sloupci, ale v mnoha řádcích, tak já naopak potřebuji zamknout tady ten sloupec. Díky čemuž já, když tu funkci teďkom budu tahat doprava, tak řádek, tím, že jsem furt na třetím řádku, se vyměnit nebude a sloupec zůstává stejný pořád Bčko, ale jakmile já půjdu s tou funkcí dolů, tak se mi bude měnit ten řádek podle toho, jak tady ta funkce se bude tahat také dolů, což my potřebujeme, protože tady ty IDčka se mění a jsou na různých řádcích, ale když to budu tahat na jiný řádek a jiný sloupec, tak sloupec zůstává furt B, protože ten vlastně sloupec obsahuje ty IDčka těch našich klientů. Takže to je jedno kritérium a druhé kritérium, co máme, tak vlastně bude, že ten region, client region, že je roven tady u nás tomu danému regionu. A tady to je úplně naopak, než to bylo u toho client ID. Tady naopak potřebujeme, aby se nám furt měnily sloupce, ale řádek, aby zůstával stejný. To znamená, řádek potřebujeme, aby zůstával furt druhý, ale sloupce chceme měnit, protože máme ty jednotlivé regiony vlastně ve sloupcích, tady F až J. Takže já se dám E4, F4, čímž já si zamknu tady ten dolar je před dvojkou, takže druhý řádek, F zůstává stejný. Tak, tady vidíme, že 0. A když to okopírujeme, tak hnedka tady koukám, píko by měl mít 3, teda 3, 2. A vidíme, že ten součet je 5, takže zase, když to vezmu a okopíruju dolů, chvilku to asi Excelu bude trvat, protože tady je těch podmínek trošku víc. A vlastně si můžeme klidně jenom takhle v rychlosti, já to pak smažu, zkontrolovat, že to sedí. Teďkom se budu modlit, aby mi ten Excel nepřestal fungovat. Stejně jako se modlím, že to celou dobu natáčím. Takže když sečtu vlastně všechny regiony a odečtu ten počet faktur, tak bych měl dostat 0 všude. Jo, a vidíme, že máme všude 0. Takže máme díky tomu jistotu, že to správně počítá. A vlastně stejně budeme vlastně teďkom dělat i ty sumy po těch zákazníkách. Já to tady jenom udělám trošku hezčí. Dívám se, že Excel trošku zlobí, tak budeme doufat, že nám vydrží. Myslím, že všichni, co děláme v Excelu, známe tenhle pocit, když pracujeme na nějakém souboru a on přestane fungovat a spadne nám. Každopádně, ať to trošku urychlíme, sám if funguje na stejném principu, tím, že máme ale více těch kritérií, tak jako první si vybíráme, co chceme sčítat. Takže my chceme zase sčítat tady sale amount, což jsou nějaké ty výnosy. A kritéria pro nás jsou stejně jako předtím, že to client ID se rovná tomu našemu IDčku. Zase zamykám sloupec, protože řádky se nám měnit budou, ale chceme zůstat ve sloupci B. A pak ještě nás zajímají ty jednotlivé regiony. A tady naopak zamykáme řádek, protože sloupce se nám budou měnit od Kčka po Nko, od jihu po východ. Ale řádek nám bude zůstávat stejný. Tak. Zase můžeme zkontrolovat 1, 3, 9, 4, 7, 7, 9, jo, vidíme, že to zůstává. Teď se zase modlete se mnou, že tady tu funkci rozšířím, že nám to nespadne. Tak, vypadá to, že to je v pohodě, uděláme si z toho jenom nějaký hezčí formát, dáme tam měnu bez desetinných čárek. Tak a teďkom se to vlastně celý uděláme trošku hezčí a no, nevím, jak moc hezčí to bude, jméno a příjmení, počet faktur, výnosy, tak. Dáme si všechno na střed.
a uděláme si nějaké základní ohraničení. Tady možná necháme jeden řádek takhle prázdný a můžeme vlastně tady z toho v našich barvách teda udělat záhlaví s tím, že tady ty můžeme trošku jinak odlišit, takže ať máme faktory, můžeme dát třeba tle. A tady to můžeme udělat obdobně, ať se nám to trošku odliší. A tímhle máme vlastně nějakou základní takhle přehled po zákaznicích. Je to zbytečně zdlouhavý, složitý, ale abychom si ukázali vlastně, jak ty funkce fungují. A tu marži si teda necháme na jindy, tu teďkom vzhledem k tomu, že to video trvá už 20 minut, tak se na to podíváme někdy jindy. A teďkom si ukážeme jenom v rychlosti, jak vlastně tady to udělat obdobně v kontingenční tabulce. Detaily o tom, jak s tou kontingenčkou pracovat, si vysvětlíme někdy jindy trošku ve větším detailu, plus teda už v rámci Mentors Friday jsme to i procházeli. Každopádně, když půjdu na ty data, označím si celou tabulku, přes kontingenční tabulky půjdu vytvořit tu tabulku na nový list, tak vlastně co jsme chtěli jako první bylo zjistit počet faktorů na zákazníka, tak my vlastně můžeme podle client ID, podle řádku zjistit vlastně tady ty faktory, což je invoice number a nás zajímá počet. A můžeme se podívat, že hnedka jednička jich má 5, tady vidíme jednička jich má taky 5. Kdyby se třeba v té kontingenčce chtěli takhle přidat ty jména, tak jedna z možností, doufám, že to budu si pamatovat správně, je přes počítaná pole, možná to ukážu pomalej. Když klikneme na tu první buňku a půjdeme na počítané položky a tady dáme počítaná pole a půjdeme tady na název, že je jméno a vzorec pro výpočet té funkce bude client first name a zkusíme, jestli to je správně, buď to and anebo plus by to mělo být, ne e-mail, ale last name. A uvidíme, jestli to fungovalo. A jméno si chceme dát... tak takhle to fungovat nebude, protože proč? Protože počítaná položka od toho názvu, že něco má počítat, takže tady to nebyl správný postup. Ať teď tím netrávíme čas, tak vlastně co můžeme udělat je vyhodit si ty jména takhle, jakožto dva další řádky, s tím, že přes návrh rozložení sestavy skočíme na formát tabulky, dáme si pryč jenom tady ty souhrny, dáme si pryč tady taky ten souhrn a máme teď vlastně na každém řádku vedle sebe hnedka vidět IDčko toho klienta, jeho křestní jméno, jeho příjmení. Teďkom takhle rychle si nejsem jistý upřímně, jak bych to dělal, aby to spolu lépe fungovalo. Každopádně to byl ten počet faktur. Celková fakturace na zákazníky po těch regionech, tak když vyhodíme, nebo takhle, když to hodím, zpátky a půjdu tady na client region a chceme to vidět po těch regionech, tak přihodím pouze ty regiony do těch sloupců a zase vidím ty počty těch faktur. Kdybych nechtěl vidět počty faktur, ale tu fakturaci jako takovou, jenom semka dám místo počtu těch faktur ten sell amount, což byly ty výnosy, a zase to jenom přehodím. Takže vlastně vidíte, že v té kontingenční tabulce je to daleko rychlejší, ale kdyby náhodou jste potřebovali pracovat s COUNTIF, SUMIF, měli třeba předdefinovaný nějaký reporty, které nepracují s kontingenčníma tabulkama, ale pracují v rámci Excelu v nějakých tabulkách, tak vám to může případně pomoct tady. Tak jo, blížíme se na 20 minut videa, nechci vás tady moc dlouho zdržovat, jsem rád, že se na to případně podíváte, něco nového se naučíte a rádi vás uvidíme ještě s kolegou Lubošem u nějakých našich dalších videí v budoucnu. Tak jo, mějte se krásně.